sedmičku a tý, věc je záludná. Takže mé jméno je David Vondráška, narodil jsem se 11.6.1990 v Chrudimi. Takže Davide, jak ty jsi vlastně začal s fotbalem? Kdo tě první přivedl vlastně na stadion a kdo zjistil, nebo kdo chtěl, abys byl fotbalistou? Tak přivedla mě moje mamka asi v 6 letech do Chrastina na hřiště. Samozřejmě chtěla, abych byl fotbalistou, což se asi povedlo. Strávil jsem v Chrastě asi 6 let, poté se mě vyhlídl pan Dobrovolný a pan Mrkva. Přestoupil jsem do místního AFK a jsem tu vlastně až doteď. Takže ty vlastně hrál z Chrastí a celou dobu teď hraješ v AFK? Dá se říct, přestoupil jsem sem asi v 11 letech, šel jsem sem na sportovní základní školu, poté jsem ještě na skok skočil do Slávie Praha, asi v 16 letech, kde to angažmá nevyšlo, byl jsem zraněn a vlivem toho jsem se nevyšel do sestavy a musel jsem se vrátit zpátky do Chrudimi. Takže co ty konkrétně hraješ? Co ty v manšaftu zastáváš za post? Tak trenér tomu říká taková jednička, hraju defenzivního záložníka. Čistím, vlastně dělám takovou černou práci, čistím to za těma našima záložníkama tvořivýma. Snažím se vybavovat balony, odezdat hnedka a tím jakoby moje práce fakt to skončí a jdem do útoku, kde už se moji spoluhráči tomu věnují víc než já. Ty jsi člověk, který může zhodnotit, co přineslo to sloučení klubu. Ty jsi pro to sloučení nebo ne? Už to nějaký týden trvá, tak jak to hodnotíš? Je to krok dopředu? Tak určitě si myslím, že to je krok dopředu. Zkvalitňuje se soutěže, je tady spousta dobrých kluků a velká konkurence vzrostla jak v Ačku, Bčku, tak v Cčku. Určitě jsem pro, je to dobře. Tak určitě jsem to nečekal, asi nikdo jiný by to také nečekal. Tu divizi jsme prolítli celkem slušně, zde jsme postoupili z druhého místa, což byla taková trošku štěstí i náhoda, že jsme to vzali tu ČFL. Teď se ukazuje, že to byla asi dobrá volba, každý z toho měl strach, ale jak vidíme, tak zatím to nese ovoce a budeme se snažit být na té špici co nejdýl. Co faninky, mají šanci? Asi určitě mají, no. Ale je to těžký trošku. Takže momentálně nezadaný. Momentálně nezadaný.